Magnesia Litera, nominace. Jana Šrámková, Fánek hvězdoplavec. Básnická próza váží každé slovo a vypráví o tíze odloučení, rodinné lásce, přátelství a naději. Fánkův táta musel odejít z pustnoucího městečka za prací do ciziny. Fánek zůstává jen s mámou a stárnoucími prarodiči. Snaží se starat o sebe i o ně, pečovat o zahradu, kamarádce sehnat brýle. Táta se ozývá méně a méně. Zbývá po něm jen sen o plavbě vesmírem. Která kniha vyhraje, sledujte 17. dubna ve 20.15 na ČT Art.